Dneska je, ty vole, vedro jak prase, to budeme mít, panečku, solární energie. Včera jsem snížil systémový napětí ze 180 na 120 V. Jo. Neudělalo to teda země milionáře, jo. Takhle mám skrz střechu přivedený kabely, tady pěkně napojený. Máme nějakou malou přepěťovku. No, co je novýho? Včera jsem snížil systémový napětí ze 180 na 120 V, jo. Takže já jsem trošičku změnil zapojení v tom obvodu na to, aby byl schopný regulovat ne na 180, ale na 120 V. Musel jsem tam přidat odpor, aby mě správně fungoval ten napěťový dělič. Takže tam jsem udělal drobnou úpravu. Doladil jsem to tak, že spínací to vrcholový napětí je asi 127, 128 V. 128. Když mi to kmitá, tak to střední napětí je kolem 120. Ale ty panely samozřejmě v té konfiguraci, čtyři panely paralelně, dvě čtveřice v sérii, mají jako výrazný přebytek výkonu oproti tomu, co ta spirála, ta zátěž má 53 ohmů, jo, takže ta samozřejmě při 120 V není schopná dát jako nějaký super výkon, ale dostává se to do situace, a to je právě ten důvod, co na to chci vyzkoušet, že ten transistor se trvale sepne, protože ty panely jsou schopný dodat víc proudu, než je schopná odebrat ta spirála. To znamená, že na tom začne stoupat napětí. On mi ten výkon poměrně výrazně přeleze to teoretický maximum na těch 120 V. Protože já se s tím můžu dostat, pokud to je jako úplně super převýkonovaný, tak se můžu dostat až na 150 V systémového napětí. Jo? Protože ten panel má napětí open circuitu 75 V. A teďka, já jsem se k tomu dneska dostal, to není jako žádný super počasí, tak už to jako mělo 148 V. A těch 148 V to znamená jako jestli 400 W, 405. Tak jestli já mám ze 6 panelů na 180 V 400 W, anebo z 8 panelů na 150 V 400 W, jaký v tom je rozdíl? No, rozdíl je v tom, že na to, abych měl 400 W na těch 8 panelech, tak je jako nemusí tolik svítit sluníčko. Jo? Já se tímhle s tím jako připravuju o maximální výkon, ale za to ten výkon je jako rovnoměrnější. To znamená, já se dostávám i při poměrně malém osvitu na o něco vyšší výkony. Teoreticky při stejné intenzitě slunečního světla je to asi o třetinu navíc nebo něco takového. To není úplně málo. Takže by to v celkové výrobě při horším počasí mělo fungovat líp. Je to jasný, prostě mám víc wattpíků, víc panelů, tak by to mělo fungovat líp. Ale zároveň ten úbytek při těch maximech, kdy ten osvit sluníčka jako je hodně velký, tak není až tak zásadní, jak by si člověk myslel. Jinak doteďka, co jsem počítal, tak už jsem vyrobil víc než 100 kWh z těch solárů, což je docela dobrý, protože těch 8 panelů, který jsem si na tu střechu dal, tak se mi zaplatili, jo. A je začátek května, já jsem to tam dal v prosinci, peníze už mám zpátky. Samozřejmě nemám peníze zpátky za ten zbytek, jo, co tady blbnu prostě s těma věcma, ale ty starý panely už se mi zaplatili a neříkám, že to jako vydělává, jo. Ale každopádně ta úspora v rámci toho boileru je taková, že teďka mi dokonce přišlo vyúčtování za elektriku a mám doplatek 400 korun, jo. Takže já jsem vlastně spokojený. Neudělalo to teda ze mě milionáře, jo. Ale trošku mě to ochránilo od toho průšvihu s těma cenama elektriky, které jsou teďka. To je asi jako docela fajn. Teď teda ještě jste neviděli, co jsem to vlastně spáchal. Já jako důrazně varuju každýho, kdo by to chtěl dělat tak hrozně jako já. Berte to jako experiment. Já to budu celý ještě předělávat.
No a proč to budu předělávat? Znova, když už mi to docela pěkně funguje. To uvidíte na konci naší malé exkurze. Takže jdem na to. Takhle mám skrz střechu přivedený kabely z panelů do kůlny a takhle pěkně svedený do garáže. A jak vidíte, biologická ochrana proti UV záření perfektní. Tady mám profesionálně přivedený kabely, tady pěkně napojený, mám nějakou malou přepěťovku, pak sběr dat, pak je tady regulátor a tadyhle nám to jde stíněným kabelem pěkně do boileru, takhle přes strop. Mám to tady v garáži, protože vedle boileru mám plynový kotel a tyhle ty hrůzy jsem tam nechtěl montovat. No a tady mám sběr dat v počítači a dneska není moc dobrý počasí, tak podle toho, jak jsou mraky, tak to kolísá mezi 200 a 400 W. No tady je ten zázrak, takhle mě pěkně jdou kabely na boiler, tam mám měření horní teploty. Tady má měření dolní teploty, no jak vidíš, tak je to udělané úplně krásně. Tady je připojený těch 500 W normálně do sítě a ta zbylá kilowata, ta je připojena na spirály, tak jak je to vidět v tom schématu. Tady bych chtěl upozornit, že takhle, jako já, to nikdy nedělejte. Chtělo by to jako vylepšit, ale momentálně není vůle ani čas. A proč? No protože tohle je, pánové, bude unboxing, jo? Tohle to na mě čeká. Tady, to jsou moje Vánoce, kluci. A hele, já vůbec nevím, jak to bude fungovat, jo? Ale tohle to je můj příští plán. Až přestanu blbnout s připojením boileru, tak chci, aby to taky trochu vyrábělo elektriku. Takže jestli chceš vidět, jak tohle dopadne, tak dej odběr.